protože je to vždycky vtipný, příjemný povídání, má to náboj a baví mě to. Vůbec nemám představu, pokaždý, když jsem přišel, tak to bylo bez přípravy, z voleje, a jelikož vím, že je velký tenisový fanoušek, tak jemu nikdy neodmítnu. To nevím, ale děkuji ti za nápovědu, mám o čem přemýšlet teďka. Úplně v pohodě, přijel jsem s mámou, tak jsem rád, že zase strávím i čas s rodinou při tom a úplně v pohodě.